my skočíme rovnou na osmičky, protože sedmička nám tam zůstala, teda Kristýna Zvolská. V kategorii 8 máme 7 jezdců. Jdeme se podívat na čelo závodu, kde je Petr Tomica, první nepostupující do velkého finále, do finále A. Na dvojce Sebastian Pařízek, domácí jezdec. Třetí místo Praha Řepy. Vít Mádr, takže zatím Vít Mádr na místě třetím. Čtvrtá je tam Petra Behenská. Na pátém místě Richard Adam Benátky. Koukneme se na výjezd do cílové roviny a uvidíme, kdo je na 9. a 16. místě v kategorii 8. 9. bude Petr Tomica. 31. Sebastian Pařízek na místě 10. 30.